Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry CSGO, u kterého vás vítám. A dneska si zahrajeme kompeťák na Infernu s Jankem, Gaspem, Mimem a Masakrem. Jaké je to nějaký Čech? Co dáme první kolo? Já bych to Bčko na tvrdo. Bčko? No. Ok. Pod barákom klasický a keď nás uvidia, tak zastavíme a počkáme. Kam ideme? Bčko pod barákom? Že je těžko, kam? No jasný. Já chci pod střechou. Pod střechou, no. Pod střechou, no. Kotce se to naučím mluvit. Mě to nějak lalalala. CT. Cítí furt. Ale mimo. Tak mi dali jedničku, no. A ty si mi tam běhal, 25 HP má. Nice, plentuj, plentuj. City. A banán podle mě. Jde po mně, pozor. Už je na blízku. Banán. A, dobré. Ticho, ticho, ticho. Počna. Jsou to hadi. Ten snímak dává taky velmi zaujímavé, ne? Jsem nějak potočil. Ten snímak dal taky zverské jednotky, ty kokos. Tam byla škoda, že ten mým mi tam běhal, no. Jo. Ne, cez něho jsem dostal, já hlavu. Vy jste je forsli? Já jsem dal, no. Pojď barák, pojď. Tyve, to jsem nejspíš prinkoval, to bude blbý. To je nějaký automat. Nevadí, zkusím. Zkusíme tekovici. Do barák. Je tupé barák. Beno, blízko. Na blízku modrá. Barak dole pod strechou na modrý. Dajte ho. Pojďte, modrá. Plentuj. Takže pomalé. Dva na shortu. No ještě vůbec pohromadě. Zde plentnout, kašle na něj. On byl za mě v baráku? Na balkóně, balkón, modrá ti jde. Čo mi jdou, zadaj. Kro. Koda, to bylo pomalé, no. Já se dám jako pak vám vypo. Yes. Tím mehečko do midu, když tam leze? Víš mi? Jdem. Dajte si, no, já musím úplně dobře, aby se nemal na nič. Jo, mám pade. Nevidím banán. Na dvoje HP dostal hlavu, no z bloka, no, má tak pade. Treba hlásit. Ne? Už tady na banán. Máš po 90 na sobě. Second mid podle mě, second mid. Ochra ten kanál, to je z midu mido. Walker smoke podle mě. Zahada. Ode má minus šede. Pěkně. Kde vás spolu asi? Je na CT. Tam má M-ku. Máme 50. No, tam je slimák, tam nechoďte, vole. Na lovo. Pojď. Lo. Jsme na pěkně přišli. To ano. No, beru to vypu. A tak aspoň jsem pěkně Matesovi zadrbal hlavu. To věč. Jsi mi dal hlavu? Jo. Jo no jo. Minus 35. Na 35 ty kakos. Jsem řekl na mid. Tak já tě nebudem blokovat, pojď. Aby se radši neměl, aby tu hlavu nevrátil s vipem. Oh. To by zabral zase něco, pojď. Jeden šel na shorta a poskakoval mid. Na boiler, nevím. Pěkně. Nice. Ptáčko jdem. Okej. Okay. Mě drž to ještě. Jo. Je, písek. Tále kouká písek. Muše, pojďte. A to je pomalé. Pěkně. Okay.
Na barák mám tu, jo. Na plentu, pozor, Janku. Tady nebude. Na plentu, plent. Tam dělá. Pomoc, pomoc, pomoc. Pomoc všemu. Kde je? Na plentu. Dám, poslední. Poslední B by měl být. Možná už jde z midu. Nice. Máš vypad, vypad, zapad. Tam byli ve čtyřech, viď? Jo. Nebyl. Tak mi rychle stalo. Pomalý šli, stále jsme. To jsem hovoril, že už ale bude. Ale jsi dal dva tu ránu, jsem já jsem si koupil. Je. Než tak, Ačko. Ale ano. No. Jako... Vážně. Vím. Já ten už se let's go, let's go. Já jsem hlídal vám. Já jsem těž mi vyšel. Hej. Jo, já jsem ho slyšel dupat. Hej. Majou nákup, ne? Short down. Byl v tom baráku, nebyl? Měl deko, jo. Měl deko na tom shortu. Nice, nice. Dva banán. Pozor, jeden boje tu. Pojď se do baráku, do pitu. Ty piča, kurda. Ten tu na barák, jo. Tu jde ten banán, čekej si, jo. Pro ten baráku, tu jde. Throw in smoke. Radši no, čas to nepustíme zbytečně. Měli jenom ty stolky. Čo? O... Na midu a farči. Short. Farči má hity, tak je long. A short. 12 zeltů. Už je na krátké. Maso, pojď. No není seru. Beru. Potom má 10 heltů. Takhle. Jsem vyfilil spray. Oni tu ještě stíli otočit ty kokos? A? Ne, ne, ne. To prdele. Lol, my nemáme. Lol. Nevadí, já zoberem teraz 5.90. A jdem zkusit rushnu to B. Zerujem výpoja. Tak běž po boku, zase tam hečka. Jo, jdem, jdem. Běž pod barákem, gospod, pod barákem hlavně. Jo, jo, jdem, jdem. Pod barákem. Pod základ. Pod barákem. Preskočil. Na shorte, short, išiel do baráku asi. Pekne za autem. Traja. Bež ten náško, to tam ještý stáh. Jeden to už ťahol. Ešte jeden za cementom. Jeden to už ťahol na cestu. Za cementom. Mid. Stále za cementom. Mid, to nebyl stáh. Short. Už nevidím. Tak co teda? Na shorte na výskupou. Pičo, tady se točíme po kotí. Chalani, ja by som... Niečo poďme už. Ty kokot, čo? Ja neviem kde. Pekne. Pozor, aby to! Zaujte mi štiera. Pomoc mu, aby ten Ačko. 30! Tak ja som jel na banánu jednoho. Jasné, no. Kde ste smívali toho skrýma? Počuje ten slímák, ja neviem, ale on je všade. Ty kokot, ten typek. Fkledu. Tu máme vôbec nic. Skúsime skákať ten barák? Pojďme. Pojďte. Jak chcete? Musím split ale this. Ale pojďte. Pojďte to. We must move. Ale musím všichni, když už jdem. Hej. Pocha na balkon hlavně, kdyby šel rychlej short. Ten screamanový tým. Pojď, pojď. Dva já tam maju. Buller. Pede vino, to bude masakr, to nebude dobrý. Vlastně že. Zkuste ho plácnout, masakr by za něho. Je v zubu, plantuj. Plant idem. Vyskočil. Vyskočil, piesok. Nice. Piči. Piesko. To je jedno, cíl splněný. Jo. Pět dva nejvíš padný do tráky. No ale musíme ďalej. Ani já nemůžem. Ten banán tahaj docela za onko, kurz. Tak tam dám na vejce, ne? Zkusíme. A, ale ho hádžu aj oni vejce. A tam hodí vám nechom. Držím to dopředu. Dobre, já idem do toho. Ten mám na piču, ganu. Jasne, kámo. Slimak vo pleči ma jebol. Pozor, je na shorte s vipom. Short vipo. Short vipo, hej. Aj na lomu. Bobo, jdem, když skáče do baráku.
Pozor, spodný. I'm throwing smoke. Barak. Mě to jsou štyky. No shortware. A na longu. I'm throwing a flashbang. Na tom shortu. Pod střechou na shortu. Oh. Silný chlapec. Tyve. Jsem poděl. Já taky. Jeden boiler, jeden short. Vydal jedno eko a pak bych něco šel rychle sákáčkama. Buvarcku. Cože? Eko. Chci buvarcku. Tak si ji kup. Ne, asi. Bráním ti snad. Nebijeme ten banán, však. Jo, pojďme. Zkusíme ho. Ale keď hodí molotov, tak to bude fakt sranda. No, tak. A tak je to... Je to eko, ne? To je. To bylo škoda. Nevidím. Vypo, vyběhne to, vyběhne to. Rem, běžte, nezastavíte rem, nice. Cívky. Zasypkám, pojď. Dostal nice. Oh, jeden, to je vaše. Smoku banán. Už CT. Nice. Pěkně. Ještě CT jdem, hej. Já vidím. Tam je Slimax, vypem. Oba dva CT. Mime! Kostel. Jeden kostel. Kurv kostel. Vybíhá kostel. Zajom to vyběhne. No CD minus 50 poslední. V kterou je už žlutý jakoby. Furt, nepikuj ho. Dovejte se. Klid. Letí. Nice. Nice. Tyve, ještě je to, jak jsem ti skoro piknul, tyve. Je minus 50. Mime, jak jsi tam zaváhal. Jsem tam tam mohl být rovnou. A to nejde. Ale dobré eko, hoši. Tak jsem to tam rozbil, jak král. Ty jsi tak šikovný mladý chlapec. Mladý? Nevím, ale chlapec. Ani chlapec. Ale je. Obojetí. Je to mladý chlapec, mladý jaštěr. Ještě. Nemáš 30. Máš 30? 31. Pěkně. 31. Banán dom. A teraz chalani spolu. Ještě a ty, jeden banán. Ale hlavně spolu půjdem, hlavně spolu, počkáme si, uklidíme to. Vyšel na to Bčko, já bych počkal, až to tady zmizí. Zdržte záda někdo. Jo, já tě krutý spawn, ty koukej mid. Pozor na second mate, aby nešel do peku. Na longu bolo, hej, na longu bolo. Na plentu. A šel bych na to Bčko, šel bych se připravit k tomu Bčku. Tak já to vyf... Nevím, asi zmizí. Stay, jsme nekrcám. Aha, stay. Někde byl. Jdem, nestuj. Trika. Down. Pěkně. Máte na grill. Plantuju to na grill, jo? Plantuju grill. Já už mám málo. Stelu jeden. Krejte mi ten kostá, pokud už jistí. Krejte mi kostá. Kostel mi koukej, jenom kostel. A nechoď ke mně. Maso, krej si banán. Chcete. Ty koko, čo ten dá? Ticho. Ten jeden máš, ticho. Jsi tý druhý. Ty zdefuje. Jsem vůbec se těho chcípnout, tyhle. Já vůbec... Občas se to vůbec nějaký nebude spray s těm jakáčkem, to je poslední dobou. Celkově spray. Možem drop, keď někdo potřebuje. Máme všichni. Teraz pozor na eko, lebo... Dobro. Hej, hečka, hoši. Já bych to dal skoro banán, tějčka. Aj banán. No, dva banán, dva mid, já jenom no. První dva hoďte banán, druhý dva hodíme mid. Dobre. Rychle shorterem. Rychlý barák. Jo. Mid vám koukám. Jsem baráku furt dupal na midu jeden. Spodný barák, dva jsou barák. Ještě jeden barák. Mezi housama. Mezi tý a city housem. Vrátil to. Ale. Išel do baráku. Strašně to jako nevidím přes to AK. Nevím či to... No pěkně. Jeden na longu šel. Na dohej. Já hlídám banán. Furt tam je na rohu. Ale... Jdem v kru. Jo.
Jdem to Ačko. Ti dva jsou počuji na kamenu, vždycky na B. Ještě tu bude jeden Ačko. Pozor, no, pozor. Poriadně si to prejdíte. Nejde v pětlose, nebo baráku možná je. Barák alebo pět, no. Počkej, smokujem barák. A máš tu bombu v tom pitu. Kde? Odkáď. Knihovňa. Tam si to pojď, pokud jde. Také. Pozad ten barák, hej, ještě stále. Přičkám, že bych šel boilerem, kdyby to. Vy to máte. Je... Na čas. Hej, je long, long, long. Flashuj to, obacha. Knihovňa, knihovňa, malý písek, malý písek. Malý písek. Jedu na čas, to jsem zdal řekl. Jde na červený. Jo, jo, vracel to. Pojďme to stáhne. Ne, to nebyl tam, nebyl tam. Proč to s tím vybavím radši to? Není, není, není. Okej. Oblouky, oblouky, oblouky. Pojď po něm, jdu s tebou, s tím jakáčkem. Na levo. Mhm, dal mi jedničku. Na levo. Utíkal, utíkal back. Směrem, je tam. Pěkně. Pojď, pojď, pojď. Nebuchneš. Takhle. Pěkně. Potřebujem drop, kdo by mohl. Já ti dám, já ti dám. A já mu dám tomu. Když už jsi na těch sociálních dávkách, tak... Jo, však právě ty kokot. Oh my god. Defuzi klub. Let's go! Jo, defuze no. To už nemám ty kokot stovko. Rodinu. Je to nejbezpečnější než tak. Granit! To ona. Fire. Nice. Pěkně. Ještě jeden Beagle. Smoke NCT a pojďme to rozběhně. Flash NCT. Takže flashu CT. Je za novým. Flashu cívky. OK. Abo za jednotku, za dvojku. Jde na CT, za novým. Pěkně. To mě mě vyděruje hajzl. Plant někdo. Poranžuji. Já, sorry. Ale sorry kámo za hit. Smoke CT ještě. Zadá si nemusíte kryt, jo? To byla škoda, ten smoke. Pěkně. Zadá nic, jo. Co to je asi? Pěkně. Prečo nice. Se smoke, ani nevíš. Ale zoberem to vipo, chcete vipo? Ne. Naberem, dobré. Jedno stačí na fernu. Já jsem nevěděl, že máme. Ale hen tam toho jsem zapálil. A mimo umyšlel zapálit zase za ty cementy. Alebo ne, choď ten falošný. Pozor, možno zase na... Já si vydám právě falošnou. Jo. Na jako pozor znova. Ať nejsme všichni na kufě. Mi nedá, jo. Máš bombu, zelený. Jo, dropnu jsem se kamet. Jo. Pach na second mate, jo, můžu utáhnout na ryšce. Mám tady smoke, tam jdu. Boiler čistý, barák down. A GTA, GTA. Down. GTA. Boiler, pojď to dáčko. Pojď, musí to být. Smoku, modrou, červenou. Dvaja jsou na B. Dobré, jedem. Traja možno. Nevidím. Pit čistý. Na plantu si hlídejte, jo, smoku červenou, aby jsme nemohli. Pozor, z midu vám půjde. Pozerám, já mi. Nej, na ninja, je na tom Ačko, radši to čekni. Pozor na šup. Jeden je v tom, knihovně. Flashu na lanko. Mid. Flashu červenou. Tak je naši. Jeden flash. Knihovňa. Poslední knihovňáci. No. Pozor, abyste nebuchli. Knihovňa vpravo. Pěkné. Malé jako? Malé, ne? Jo, bylo to jako. Je. Ako který? Já nevím. Na schodech v baráku měl Eminu. Jo, tak to nevím, je to možný. To jsem zabil, to na ně nevystřelil podle mě, takže nevím. Jo, já jsem ji tam viděl. Ok. No tak mi to koupil jiný, ale jediný. Vosaď mě je Deagle nebo Echo. Jo. Nevím, jaký 50 padiny. Jaký mix, no. Malý, hej. Grenade! Nevidím, balám. Shit, v baráku má minus pade. Boiler už zpátky asi. A za cementom. Pikovný chlapec. Za cementom ťahá.
Máš to už dal? Jo, to čo dal. Dá pěkný s tím diglem. Pozor, jebana, jebana. Ten je zapnutý podle mě. Pěkně, ani ne, zapnutý. Ne, to se ustřel podle mě. Ne, pěkný hlavě, on dá furt, ale pěkně hraje. Ale, no, no, ale s tím on má. Jako ty to. To se vlastně v CSku neuznává, co, že někdo hraje dobře. Je za play, je za play. Ne, je za play. Ale jako to, já čo mě dal. Já si dal s počkej, počkej, necháme hrát, necháme hrát. Já mám nový druhý skin, musím. Ojej, když se někdo hra na scream, máš, musí být kokot. Všichni tě sledujeme, Jonku. Všichni, úplně všichni. Všichni čtyři. Všichni čtyři, ale... A jo, oni tě sledují. A bůh. Musíš být celý. Posledné kolo. No, no, tak no, pojďme, pojďme, no. Já jsem mu vypal jsem na začátek, jestli někoho nepiknul, jak tam stará káčku. Určitě. Ne, já nemám ten zápalný. Moši zápalný dať. Nemám, nemám. Já, zkusím jednou banán, neblokujte mě, já zkusím banán. Gasper, počkej. Máši, choď. Dobrý, dobrý. Zkusím toho deagla, ten je tam celou otravený na tom banánu. A hodím hečko na mě teda. Dostal hečko, banán. Modré, minus. Byl na tom baránu za autem někde. Halo, z longu. Já tak nesnáším ten kurz s tou molotovou, přesto vidím ještě musím přesmoukat. Dal si jeho gunu, jo, a ty to vypo. Na ten modré. On je tam, tmavý. Tmavá, tmavá, stále tmavá. Vidím. Barák, tmavá. Přesmouk, dobré, okej. Okay. Co se dělá teďka? Modré. Aj. Furt. Ty, on to ještě nejde. Pěkně on. Na shortu byl, no. Pěkně. Molotov. Jík Bčku, Janku. Někde tam musí být na tom Bčku. Typoval bych nový. Dá je tu za dvojkou. Už to rozběhnete, už tam letí na smok. Nový, nová. Nový. Je tam, on mi dává za dvojku. Hra zvláštně ten kakotko úplně. Strašný. Není čas. Postel, pojď na. Neslyšíš? Skoro. On mi dává vždycky jenom no ne jedničky, ale hlavy. O, jaký divný ty kakotko. A, no, 8 7 je dobrý. Kam půjdete, kdo? Já bych jsem šel balán. Ale by to je to. Jde si kam chcete, já se blíž posovím. Já jsem dal banán, s mimom. Dobre, tak já si berem buď krátku, alebo dlouho. Tak já jdu barák. Mime, zobereme smoky, granáty a tak? Alebo... Já mám jenom smok. Asi tu krátku spíš rávám. Tak a já zoberem smok, zoberem takto. Hodím vejce. Dobre. Ja pozerám, Mime, ostanem tuto trošku na ďalku, mu dať držať smoke a budem pozerať na škru, či idú. Keď idú hodí smoke, vieš kam a pozeráme. Tam hodí smoke potom. Zostan tu, Janko, zostan tu. Víža, poď. Jedaj. Sekl mi to aspoň jeden, možná skáče se no. Jo, dupou aj na B. To bol jeden, iba jeden išiel na B, iba jeden išiel na B. Deploying flashbang. Dupe, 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 dupe. Dostal nějaký ty, jsou tam dva. No to Bčko, podle mě. Já mám dost bambu. Jak to vypadá na tom Bčku? Pěkně, stavuj. Ustavuj stolongu. Pěkně. Tu to ještě další. Ne, ne. Short jeden, pomoc, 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 pomoc. Na shortu mě vybíjá. Mime to, Johnson dal na shortu má hit nějaký. A šel do boileru, podle mě, jsem dobře slyšel. Jenom dva, jo. Na midu. Jo, jo. Podle mě. Dupe, dupe mime jeden. Před Bčkom jeden. Jdou, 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 jdou. Já stahuji. Já jdu za cipky masa. Jeden určitě. Ne, zatím nič. Byt jeden. Bomba. Jde na tam ba, jde na to Bčko. Já mám bada. 25 sekund. Last byl na midu, jo. Dále si, ne, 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 ne.
To je můj osobní účet. Banan běží. Běží jo, okej. To mám. Nebyl na banánu, byl na midu. A jde na longa. On za mnou běžel, tak půl hodiny, možná ti pojede ten arch. On tam za mnou běžel buď jakou dobu a já jsem si říkal, tyve, jak to byl asi náš, nevím, jsem nekoukal na radar, jak si mi hlásil. To za mnou běžel normálně. Mime, dobře jsem dal za smoku, tě to měl na vidět. Jo, no, 120. Jako nákup kopec z toho, čo se dá sem nákup, hej? Go, go, go! Pozor chalani, nech vás nevyběhnu. Deploying decoy. Mám smoke natržený, hej? Hej, neposeraš? Držím smoke. Scoutku majú, pozor, hej? Jo, tak to nebude. Pozor, nášku, ja hodím smoke, tam príde. Chcem mať nieco? Máš smoke, vyme ty inač? Mirem. Ešte mid. Tak hoď a hoď. Mid, nevidím. Laying down smoke. Dobre, bojím sa vrátiť, mime. Spodný barák. Stane sa, krivte. Na falošnej a spodný barák. Je tam. Spodný barák. Flešnú. Barák dom, no. A falešná. Falešná možná až dole, v tej spawn. Pekne. Pekne, Janko, ty kokos. Na to, že je to scream, tak docela v pohodě, ne? Nezaklikni to. Zatím v pohodě. Víme, hodíme hečka, hej? Samozřejmě to je fake, my to víme, jo? Já jenom tady... Já hodím na blízku molotov, kdyby chtěli být. No, měli plant, neměli. Neměli. To ještě jedno, jako asi, no. A teď mali scouty, takže... No, tak to nemají určitě, no, to je pravda. Asi majú eko, ale zase pištolky stále. Jo. Mám smoke, držím smoke. Idu na písku. Co mít? Second mít čistý. Vidíš tam trošku? S diglem. Jo, dupe. Smokujem. Viacej. Prvo si na Bčko, mi to vypadá čistý, já jsem to vytah. Na digla. Laying down smoke. Jasné kámoško, určite cez smoke jednotka, presne. Zmrt. Ticho. On mi dal do smoke. Mime, dobrá. Jak to vypadá? Do vám? Poď. To mi dal isté. OK. Do vám by zastavili. Zastavil. Nejdou. OK. Je tam molotov. Fum, že budu dupat, tyjo. 40 sekund. Musí tam bejt, nevěřím, že to tady volkujou. Nice, víme, to je já. Výborný. Ticho, prosím. Ještě jeden. Dva. Jeden napade. Oba dva u auta. Jdou, be. Oba dva. 25 sekund. Na čas. Poslední, nice. Ale. To Gaspeč u tebe dal, se smoke, to jste dal aj mě. Ale maso, okay. Tam jde vyskočit okay. na podlens, na ten vůzek a vidíte. Alebo tě, tak. Krásně. Alebo tak, no. Jo, to bacha na to. Tam musíš střílet jako první, pomalu, na ten muzik. Tak střílel jsem, len on ma dal a já je ani jedno. Let's move out. Tak já jsem jim dal, jak se dívám po 60. A uvidíme. Throwing a grenade. Grenade out. Mid. Vyhodíš ma, mime. Second mid. Dupe, hodně. Grenade out. Hážu smoke. Laying down smoke. Incendiary out. Vypo? Baráku mi dal. Sorry. Jsem viděl pozdě, sorry moje chyba. Nevadí. Jsem viděl, že jsem se až takhle. Aha. Throwing smoke. Jakmile uvidíš short, tak mi říkaj, jo, Gaspe.
Pozor, vypo tam pozera, pozera tam, vypo pozera, mime. Vypo pozera. Idem ti našo. Pojdu Bčko podle mě, jsou otvárat. Nemůžeš tam hodit smoke nebo něco? Smoke. Nebo já nevím. Nevím. Pasu před tebe. Postavit ty. Throwing fire. Když půjdu, tak stahu první gaspe. Ty? A nebo jo? Jo, já půjdu. Ok. Skoro mě jsou tu prebe, mi půjdu Bčko, budu rozběhat. Dva jsou tam. 30 vteřin. Já to trochu začnu vracet k CT, my musí to Bčkem, dochází čas. Jo. What the fuck? Jo, vidíte? To je 4. Řekni mi, když cokoliv gaspe, jo, a já pomalu jdu. Bčkem další. Nevidím tam mimi teraz. Jdu, rozběhne. Bčko jdu. Jeden minut nevidím. Možná zastavili bacha gaspe, ještě tam buď. Pozor. Díky. Pojde. Náhle. Jste tě vypo, alebo ne? Nebo, ne? Já ho zoberem na banán. Můžu dropy, jestli klidně chceš Janku. No ty máš dost, okej. Okay. Ostor je slab, kdybyste nevěděli, jo? Ten skrim už druhýkrát zabil někoho. O tom to je, ne? Že má zabíjet. My jdem tam trž smoke, keď myslím, tak... Háč. Ten je Maďar, ten mývá. Nevidím, hač. Před barákem jeden. Nevidím. Dva. On tady skáče jako hovado. Barák ještě jeden, čist. Tahá, na balkon pro AKčko asi. Jo, jde si pro AKčko na balkon, má ho. Je u balkonu. Běž za cívky, maso, radši. Janku, berem barák. Pěkně. Pěkně. Barák jeden. Berem bará. Nekoukejte tam oba, jo, kouká tam oba, možná zbytečně. Mid kroky. Stane to jeden z tebečka. Zastavila asi půjdu. Short jeden. Short. Podle mě tam je druhý. Kaspe pit, kaspe pit. Oh, dva já short. Lentuju. Jeden má 9 HP. Jde ti mimo. Jeden pit. Dobré. Druhý, jdete spolu na něj, jdete spolu. Je. Pit, že vede. Mám flash, víme. Je tam, je. Má hlavu, má 10 HP. Pitu. Pistol a vyběhni ho, pojď. Pistol. A má vyběhni. No, to je další zesvín, no pěkně. Nice. Takový ústřel, ani nevíděl. Ani nevíděl. On se schoval, vystřelil a... To bylo... Dobré, tak jo, můžeme to prostě defuzovat, no. To bylo určitě v plánu, ne, ty. Jasné, ty kako jasné. Ale krásné na videjku. Já zachráním Gaspa. Pěkně maso, pěkně. No. Počúvaj ma. Ti hovorím, že já berem tu krátku. A on mi vyskočil... Vyskočil, já ho zabil? No. Já to viděl. No, lebo tam vybehli potom traja. My to tak nějak furt forcujou. Jo. Zase jako brokovnici v tom baráku a potom je helmu možná. Bereš ten barák, kde? Jo, ale kaď ho vytáhnu, počkej. Okay. Můžeš. Mit. Jdu, davaj. Prosím. Dobre, zastali. Mit. Nevidím jíme. Jeden na umidu ještě. Barák. Pozor, zober si len spodný Janko možno. Můžeš to flashnout na ten mid, jestli chceš. Barák ruky. Flashuju bacha ten mid. Jeden baráku. Máš ho na miru dupe. Stane to jeden z Bčka. Pozor, mime. No jasné, kámoško. Mime, pozor, jeď. Nice. Bože, to jsou ústrely, ty kokos. Ticho. Mid zoomuje. Jdi, z toho midu. Mime, vrat. Můžu i oťatový smoužití, pozor. Chci ho přes long, tak se hájí. Na miru zoomuje furt. Ne. Ticho. Bacha na CT. Já koukám. Má vypo. Ne. Bohužel, pojď. Je, CT ti bral. Aha, tak to jsem nevěděl, plně to je B.
Sorry. Nebyl, prošel ten log. Na plentu v rohu vypo asi. Přesně. No, a jo. Koko hlavu stál, pěkně, má minus 14 ještě ode mě, tady je. Napravo. Skoro. A dal na tom logu, slyšel jsem ho tam dobře. Tam vyskočil potom na mě. Dobre, asi máte? Si mě jedno, jako já dropnu 5-7 aspoň. To 5-7 určitě, tak já dropnem, počkej. Ty dobrý, leží, nedropuj už. Ok, tak si Nevyběhne mě nějak třeba, běžte 4 bana, já vyběhnu midem, hečko. Musíme vyběhnout? Jo, zkusíme. Bana? Hečkujte to a vytáhněte to, jo. No, uvidíme. Prosím, já jdeme se, jde to jako. Jste si měli koupit ani malé vesty. Rychle, odlákal jsem je trochu. Pod strkou. A ještě. Banan, kuka, vypo. Vybíhaj mid. Šli na mid. Jenom jeden běží mid za tím. Pojď. Pěkně. Dva, ještě dva jabku. Už tady dobrý jako. Taky si myslím. Takže mi zmidl. Máš si znovu koupit malou vestu, ale když máš tolik peněz. A víš čo, to nedám, zobrem si ganu. Dobrý nápad. Pak mu nešle hned ten takový. Oni se budou bát, oni tam nebudou úplně píkoval. No. 2v1, ale zase nebudu už tolik věřit. Kamina. U stromu si měl ganu, u stromu je kala. Tady no. Takže kostelem jakom zalézt a cajk. Určitě se to. CP. No by si to AKčko ročil možná. Máš 4 nápory. Pěkně. Já dropnem jako mime. Taky můžu hodit jednu. Já potřebujem těž. Tak raz, já hodím jednu, jo? Hodím jednu. Já můžem těž, tak furt. Dobré, hoď. Ty jdeš někdo? Maso, hoď to, Gaspovi. Tady. Dropnem. Domů, víš? Dobře. Už ani kolo. Ty háčky nehaď na banán, lebo oni toho čakají úplně, už moc jsme to prepadili. Pojď mám jme, hore. Koukáš to boileru, jo? Koukám. Nepočím, já ti pomůžu hned, jak na tom někdo bude. Plně pojdu Ačko, chalani, pozor, ona toto je fake, mime. Jeden je na banánu. Už dupe. Tu jeden. Ježiš. Potom hoď smoke, Janku. Hoďím do midu hodit smoke, Janku. Veš. Už je budu chcet rozběhať. Flash no. Matce, jestli máš, možná to je fake jenom. Seno ti jde. Pojďme to je jeden fake. Banán. Fakeuje ten jeden. Má 10. Smoke. Navidím. Dám. Shorta. Pěkný. Ještě short. Mám long, jo. Shorta barák. Mám low HP v baráku. Dám. Short na blízko. Na longu nebo na... Pěkně. Chcete vypo? Ne. Já potřebujem kala. Teď si dobře pobudím. Já ti ho hodím, Gaspe. Já mám. No dobře šli, jestli měl docela štěstí. Chceš hodit tanku, nebo? Mime, teraz to vyhažeme se tam, hej. Pojdeme hečka, cuvneme, když dohodíme molotu. No, já si myslím, že jim pojdu, no. Mali? Teraz alebo nebo? Mohli být, proč bacha? Gaspe, buď někde u CD, buď někde v Airci zůstaň normálně. Hej, hej. A počkáš tam nějaký pohyb a pak když tak stahuj. Mokný to, Janko. Mají digli, jo, deko. Hazej mu. Ne, hažu mu to. Jeden je za těma, za cívkama. Jo, tam. Tu dupu, traja se, traja dupu. Dobre. Jeden u baráku. Dobre, ježiš, modrý stiahuj späť. Nejdu. Flashujem do žutej, hop. Nič.
Jeden byl baráku s AKčkem, mají nebá jo. Možná to vrátil zpět k nám. Mají koupeno, to vypadá pěkně. Bata, umí, A on pomož mi na málo. Tak, to je ono. Je tam gaspem možná. Jo, sorry, jsi nic, zavazal, nic, sorry. Jako, jsi nemohl ujít. Počkaj mimo, smokujem. Laying down smoke. Na miru krop. Nice. Modrá, modrá. Vím krátka. Nice, down. Down. Poslední, modrá, poslední. Na short, short má hlavu z USP, podle mě. Má 20 deltů, podle mě. Poslední, short. Plentuje si na knihovnu. Zabil z knihovny. Výborně. Dostal ty hlavu z USP. Pěkné. Můžu drpnout, kdo potřebuje. Janku, drpnu ti. Ale nedám. Ještě M-ku bych potřeboval. No, nechcem ti dať kala, já chcem kala. To jsi takový štědrý, zase mi na něm líbí. Ne, kalach je můj, tady máš M-ku. Já bych radši kalach, ne, ten je můj. Mí meníč tam nehač, hej? A jo, to já tam zkusím naběhnout s tímto. Pak ma neoflešu. Aha, nevidím, nevidím. Stavu. Pojď si holma. Jdu, bečko. Pojď ještě. Já nevidím, vůbec nic. Jeden má jedno HP, druhý má 40. Lol. Ako já nechápem, jak jsem se nemohl trafit. To tam traja, aj na blízko možnost. Ale my večko, nebo na hlavu. To za to, save nem. Ocha na záru, jo, tam je to zbytle. Jo, nadchod. Pojď longa. Jeden má jedno, no, já jsem je tam nahybilo. Pojď do pitu, vemem pit. Presně flash do ksichtu jsem dostal, presně flash do ksichtu. Jsi neměl vybíhat tak daleko. Nikdy nehážu ten flash, mime. No, neměl si vybíhat, to je prvýkrát, jedno. To je jedno, plus, dobré. Prvýkrát to hodil. Pomalý eko, preto, veš. Dupe, ticho. Na krátkej nebo barák. Na plentu je. Plent. Dva na plentu. Ještě jeden. Ty vole, myslím, že jsem do tu hlavu dal, shit. Netavit, asi vydrž to. Škoda. Já si myslím, že jsem tu hlavu dal, já jí mysnu. Koda. Nemáme vůbec. Dáme jedno jako. Mimo. Ve stopáně. Taky bych vyslal 250. Na. Dobre, Janko, ty si zober, já si koupím. Já bych to držel nakrátko. Mluvil jsem nějaký stack B, tyjo, možná. Mieme, vyhoď ma, prosím tě. Tak my se ukážeme. Máme jde něčo? Já na tom Bčku něco zkusím, možná to bude úplně bullshit, když tak sorry. Smokujou. Ale možná zkuste vyběhnout to Bčko, metas? Ne. Už okay. Je pozdě. Okay. Idu. Zoomuje, na cívku, pozor, zoomuje na cívku. Bara. Pane, pojdu Ačku. No ani neříkej. Pěkně gaspe. Bomba tam je, stavu vám. Choď tam jeden zelený. Bomba tam je, bomba. Tam všichni. On je na krátkej už. Chci podržet tu bombu. Pod těba. Nice. Ještě jeden. Pozor, písek. Jeden, pozor, jde má 50, jde banán zpět, jde banán zpět, má 50. Mid vám jde, avo má, písok. Jo, ticho. Mid avo. Už jdeme. Nice. Pěkně. No ten byl písku, bocha, jo, možná. Už je v temný je, na 100% temná. Furt na 100% je v temný. Plně na 1000000%. Pojď do krosu, Janku, nebo někdo. Furt je v temný. Furt tam je a vývo mě tady na boileru, tak ať ho vyndáš, nechoď tam. Jo, okay. Výborně. Jo, vole, tohle bylo riskantní, ale pěkně. Pěkné, jako. Pěkně. Pochvala. Maso, když tak drž smoke, jo? Zkusím teď já. Mám. Čo máš jipo? Jo. Tak tam nechoď, iba na kytak na kraj, lebo. Já vím, výborné, že smoke, fleši tam hážu, výborné, ty. Presně do faceu. All right. Asi vám pojdu, kombe. Zkusím agresivně, to nemusím čekat, já jsem ještě nevytáhnul pořádně. Já jsem byl teďko, no. Daj. Barák jeden, tve. Boiler má minus 30. Janko, choď. To ten boiler by měl být. On to byl on. Ještě tu je. Mimo je tu. Dlouhá. Jde ti krátka, Janko. Krátka.
Na barak. A dozad. Dozad. Tak to bylo. To škoda. Moc moc náročný. Ta je long. No. To je vnitř. Oblouky, jo? Všichni mě tě vyjdou, tomu nevěřím. Jo. To je klasika tohle. Oj, dokry, jak se mohli tak doplňat, ty kokos? Si ty děpo. Mime, jdu třeba, jdu třeba, jdu třeba. Už tě neviděl. Máme zales, zales, zales. 62 vypem mu dám, 62. Ten dává rozdíl. Eko. No, dáme jednu. Musím já jíst. Vez to, Páďo. A mě, hoďte nějakou pištolet. Hle, zkuste... Zkuste vydol z Bčka to vyběhnout, já zkusím jednu takovou kravinu z tebe. Nevyběhaj. Tak to jsme to dali default, tak? A dali jsme to. Hej, okay, hej, okay. Stačí se zakrmila taky divné místa. Plakajte se jeden na druhého a druhýho dá, veš. Dupu na Bčku. Dupu dvaja na autě. Jdem ti, Janko. Při baráku projdu spodního, jo? Jo, jdem do toho spodného. Mouku, já si to rozbím. To moc je jeba. To je zasmukovali totálně. Chlípek. Spodný barák. Vracaj to. Idu A. Short dvaja. Nějaký exit a vzít gono a zdrhnout, no. Podla Visagana, no. Moje prejdu. A. Jo, přijdou mi průsto si, ty spavnul se. A pojď. Pa. Šel, no. Šel, no. Pozrál se do steny, ten debil. Já si to vlknešu, pa. Tak, kupte. Mím ti nemáš, ten... Kupte. Ode. No dobré, no. To jsem mi nechal na příští kolo, se nebyšlo o něco, měl bys asi úplně fullback, jako no. Ale dobře. Nevadí, však. To je defenzivně hlavně. Nemám smog, nemám nič. Paně. Slyšíš něco? Ne. Ten barák hraju defenzivně, vůbec se nekoukám ani boiler. Jo. Jeden tým asi je někde. Nepotřebujem nič. Tohle je hečko? Jo. Ten tady smoke může žít dlouho, jo. To už má viděli. Tolku chcete, plešuju. Jeden byl v baráku. Asi budu rozbět, B. Jeden furt někde v baráku. Plešu mi. Plešu tady na midi. Plešu tam na ti, bacha. Nič, nič, to je fake asi. Jeden je furt ne, v baráku. Ne, pozor, nevidím jime. Pekně. Pozor, Janko. Plešu ti na midi. Plešu. Ne, fake. Jdou A. CT1. To je to, čo jsem ti hovoril. Poslední kluci. Kde? Na miru. Ticho. Pěkně. Pěkně. No, už jste nám zatopili, tohle bylo riziko, by jsme vám měli pěkně jako. Jo no. Chlapci, věděli jsme, že to dáme. No, tak jasně jsme měli napínavý pro diváky, ne, jako vždycky. Tak. Ty poznáš to Slimáka? Ne, neznám. Jakže věděl, že natačeš?
A tak to je vidět. Jako čo vidět? Nechápem. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Já samozřejmě všem hostům strašně moc děkuju za to, že se dneska zastavili a udělali si čas nahoru se mnou. Jinak já samozřejmě věřím, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdělejte. Já budu strašně moc rád a věřím, že u dalšího let's play ze hry CSGO a nebo u jiné hry se opět uvidíme. Já vám přeji zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.